Dobrý den. Dobrý den. Daj mi flašu slivovice. Dáš mi tu slivovicu? Prosím vás, jste na řadě? Ona mi ji nedá. Ona mi ji nedá. Já si ji vezmu, no. Počkejte. No, vidíš to. 56 korun. Jak 56 korun? Počkaj. Prosím vás, zaplaťte tu slivovici a netýkejte mi. Jak netýkaj? Prosím vás, to nemůžete pít, nemáte to zaplacený, pane, prosím vás, ať to zaplatí, on to pije, nemá to zaplacený. Jak zaplatit? Nezlobte se, prosím. Doktore, nic neplať v mém kšeftě. Co jí to dáváš? Co platíš? V mém kšeftě? Milady, to ještě oficiálně není právnicky. Ona to, 3 roky. ona to ještě neví. No vidíš, to se budeš dívat. To budeš čučat. Řekni, doktore, je to moje, řekni to. Promiňte, pardon. Prosím, slečna, že? V pořádku. Totiž, abyste rozuměla, tady pan Bohumil Stejskal je novým majitelem obchodu. Promiňte. No, peníze dostáváš, že mě naposled.